následuje opět nezbytná kontrola zbraní, tak aby v zásobníku nezůstal nějaký nevystřelený náboj, který by mohl potom někoho třeba zranit. Takže ta kontrola je naprosto nezbytná. Vše, co se nevystřílo, se musí vystřílet. A jak říkám, poté, co bude všechno prověřeno, tak tady VR bude moci nastoupit k nějakému kontrolování. Můžete si moci prohlédnout si techniku, to znamená obrněný transportér 251, tančík A4, československé výroby, případně transportní další prostředky, kanóny a tak dále. A já ještě předtím připomenu tu důležitou věc, která se týká bezpečnosti, to znamená ani po skončení ukázky, prosím pěkně, nevstupujte do prostoru ukázky, ani tam nepouštějte své děti, v případě, že pyrotechnik zhledá potom tento prostor bezpečným, tak je nám vědět a já vám vědět, já to vám slibuju, dělám to vždycky a zatím jsem to vždycky dodržel, takže v tomto případě to dodržím také. Prosím vás, nevstupujte do prostoru ukázky, případně po jejím skončení. Dobré zmínit, že ty vojáci, které tu vidíte, to nejsou žádní vojenští profesionálové, jsou to členové klubu vojenské historie, kteří všechno, co jste tu viděli, dělají ve svém volném čase a za své vlastní peníze. A ty peníze jsou pochopitelně nemalé, protože jenom taková výzbroj, to jsou desetitisícové částky, a to mnoha desetitisícové částky, nebudu říkat přesně, protože se to případ od případu, typ od typu vojáka liší, ale každopádně prostě ti, všichni ti kluci v tom mají ohromné peníze, které do toho dali proto právě, aby mohli připomínat historii tímto celkem zajímavým způsobem a aby právě mohli připomínat ty věci, které by možná neměly být zapomenuty z naší historie. Takže tak. A v tomto případě si myslím, že je možná i dobrý okamžik právě připomenout tu petici, která se podepisuje tam vedle výčepu nebo vedle restaurace, která brojí proti nesmyslnému omezování držení zbraní ze strany Evropské unie, která až to regulace nebo tato norma pokud bude přijata, tak v podstatě všechny tyto ukázky takovéhoto typu, jakou jste právě teď viděli, znemožní, protože většina těch zbraní, které jsou tu použity, se stanou nelegální a budou muset být odevzdány. Takže pokud vás ta ukázka zaujala a chtěli byste, aby se podobné ukázky konaly v budoucnu, tak prosím vás, pomožte členům klubu vojenské historie prosadit ústavní právo na držení zbraně tím, že podepíšete tu zmíněnou petici. Za to vám samozřejmě jejich jménem a jménem pořadatelů děkuju. Samozřejmě děkuji zase jménem pořadatelů a účastníků vám za to krásné poděkování potleskem, kterého se bojovníkům dostalo. A jménem pořadatelů připomínám to, že samozřejmě akce ještě nekončí a v 15.30 bude potom...